Zdravím. Jsem se rozhodl, že natočím ještě jedno rychlé video teďka večer z Walking Street, z trhu. Už jsem si to prošel, už jsem vlastně na konci té ulice. Až to točím. Tak, tímhle směrem. Ale co jsem se tak jako procházel a díval jsem se, tak nic moc. Všude mají vlastně úplně totožné produkty. Co se týče jídla, stejné stánky s jídlem. Co se týče oblečení, každý stánek s oblečením. Úplně ty stejné kousky. A má to asi jen 2 ulice, poměrně malé. A jezdí tady prostě policajti na takových srandovních minibajcích. A tady nic. Všude je to stejné, plno obchodů s ovocem, na každém kroku nabízejí oříšky. Nic moc teda. Trhy v Thajsku jako byly lepší. No, seafood nějaký. Druhá ulice. Jo, šperky taky pořád stejné, na každém kroku to stejné, a mají tuším stejné ceny všichni. Nevím, jestli tady drží kartelovou dohodu, jestli se dohodli všichni. No, když si všimnete, jak vypadají ty košile, tak dalšího stánku budou úplně stejné. No, oříšky. Ty vám tu pořád nabízejí, ať ochutnáte. Opět ovoce. Thank you. Opět oříšky. Zase obchod se šperkama, s perlama. Na druhé straně ovoce. Opět oříšky. Opět perly. Thank you. Na opačné straně zase perly. A opět perly. Opět perly. Ano, nevím, jak to bude s tou pravostí. Jak jsem byl vlastně na té tour, tak v tom jednom obchodě, když jsme byli u těch perel, tak tam byly za 7,5 milionů korále na krk. Tady se prodávají za 200 000, takže to asi nebude úplně vylovené tady z pobřeží. Opět perly hnedka vedle. Thank you. Opět perly. A na druhé straně oříšky. Vedle perel další perly. A oblečení úplně totožné, co bylo v tom předchozím stánku. Nevím, no. Nic moc teda.
perly, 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 ovoce a oblečení. Tak nějak bych jako shrnul tento market. Tady pro změnu zase seafood. A pokračuje to vlastně tamhle. Tam je ten začátek, tam je ta brána taková. A jinak aspoň je to tu hezky osvětlené, to se mi líbí aspoň. A opět oříšky po mojí straně. A oblečení, se můžete podívat, vypadá to úplně totožně jako v těch ostatních obchodech. Hele, ale když mám kameru, tak mě tolik jeho obchodníků jako neotravuje. Protože jak jsem to tu procházel předtím, z každého obchodu mi nabízeli masáže, oříšky u každého stánku mi nabízeli a teď nic. Takže má to výhodu ta kamera. Thank you. A tady zase perly. Seafood. Opět perly. Opět oříšky. A opět stejné oblečení jako v minulých stáncích. A opět perly. Ale teďka je tu aspoň živé, 22:30. No need, thank you. Byl jsem tu hned první den, jak jsem přijel. Došel jsem tu okolo 5. hodiny ráno, jak se to tu otevřelo, a byl jsem tu prakticky skoro sám na tom tržišti. No. Takhle to vypadá ze začátku. Osvětlená brána. Svítí to pěkně, ale nic moc zajímavého. Ale pokračuje to tam? Asi moc ne. Pár nějakých obchodů to tam je, ale... Hele, když tak vám ještě ukážu promenádu, protože to tam je všechno hezky osvětlené. Stejně jako tady. Ale u toho moře ještě víc. Taková klasika, no. V Asii jít po chodníku, to je vzácnost. Jo, ale tohle je pěkný. Osvětlené stromy po obou stranách. To by mohli udělat i u nás. V nějakém parku třeba, něco takového. Ale ještě vlastně v korunách těch stromů takový jako déšť. Tak imituje. No, já to zase zapnu, až budu na té promenádě. Tady na ulici, na pláži prostě takhle někoho masírujou na chodníku. A tady o tom jsem mluvil, je krásně osvícené na té pláži. A dají se tu půjčit takové maličké tříkolky.
Takže tady na tom teď každý jezdí a driftuje. A tady jsou ještě reflektory. Jo, a mění barvu a osvětlují ty lodě. No, pěkný, pěkný. Tady jsem vlastně ten první den, co jsem tu přiletěl, a tady jsem seděl na břehu a sledoval jsem tamhle západ slunce. A tady jsou ty tříkolky. Hned jsem šel kolem toho, zadíval jsem se na to a hned mě na to zase lákali. Ale bohužel já s mojí váhou bych to asi trošičku rozrazil. Jak tak vidím, tak na tom jezdí samé malé děti. Takže nic pro mě. Vlastně tamhle někde, tamhle je takový malý maják a chrám. A vzadu ještě další maják. Tak zajdeme se tam ještě podívat. A ještě co se mi jako strašně líbí v té Asii, je prostě 11:45 večer, je čtvrtek, tady je prostě živo. Tady pořád lidi sedí, povídají si, jedí. To mi chybí v Evropě. To by se mi líbilo. Taková pohoda, klid, nic neřešit. plno těch random židlíček, úplně jako všechno pomíchané. By mě zajímalo, jestli to jako tady dovezou sami z domu, nebo to tu jako tak někde leží prostě. I na lavičkách lidi sami tady prostě odpočívají. A tady je i veřejná pláž, tak se můžeme podívat, jestli se tu někdo koupe. Ale všude lidi. No a přesně o tom jsem mluvil, jako tady prostě v tom centru, tady je prostě pořád plno, ale v tom Grand Worldu prostě nikdo. Přeběhnu to tady. Dám se na pláž, no a už se asi nikdo v noci nekoupe. Ale předtím tu přes den bylo plno. Teď nic. Ale tamhle chrám na takové skále. No a chrám už je zavřený. Jo, je tu bariéra. Vypadá, že bys tu aj nějaký vstup platil? Já jsem minule nic neplatil. No nic. Takže já už to ukončím. Jeli jsme si krátkou procházku po nočním centru Phukoku a zítra cestuju do jiné země. Čau.